Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u další recenze. Jelikož jsem vám už strašně dlouho žádnou recenzi nepřinesl, tak vám teďka během 1 až 2 dnů zrecenzuju celou linii francouzských lehkých tanků od tier 5 až po tier 10. Důvod, proč vám nebudu recenzovat tiery 2 až 4, jsou prostě, že ty tanky jsou hrozně nezáživní. Je to pomalý, je to nuda a celkově to budete mít přeexpen strašně rychle. Možná bych mohl teoreticky recenzovat ještě kachnu, ale spíš ne. Takže v dnešní, nebo v této recenzi se teda podíváme na francouzský lehký tank AMX ELC BIS. Co o tom ta tanku? Vidíte, že to je velice nízký tank. To znamená, bude mít výborný camo bonus. Je to light a tím pádem by mohl mít taky velmi slušný dohled, což já si tam ještě dám posádku. Dohled tohoto stroje, když už jsme u toho, je 275 metrů. S tím, že tady mám ještě optiku. Tento stroj se může hrát několika způsoby. Ale vezmeme si to nějak. Nejprve si shrneme obecně statistiky tohoto stroje. Mám tam tu blbost na zlepšení HPček, jinak bez toho to má 660 HPček. 660 HPček a vidíte, že absolutně nulový pancíř. Tím pádem všechno, co vás trefí, tak vás probije. A všechno, co má ze předu 76 a více milimetrovou zbraň, tak vás probije automaticky, protože ve hře platí mechanika, že je-li ráže dělá 3x větší než je nominální hodnota pancíře, jedná se o automatickou penetraci. Takže pancíř absolutně žádný. Nicméně, díky tomu, že stroj nemá žádný pancíř, tak taky nic neváží. Váží 7 tun a motor má 300 koní se všema možnýma boostama. To znamená, že si to spočítám tady. 300 děleno 6,92 má 43,5 koně na tunu. 43,5 koně na tunu, to je opravdu brutální. Uvidíte v replay a v závěrečné live komentované hře, že tento stroj se pohybuje opravdu hodně hbitě. Nemá problém se dostat na maximálku 65 km za hodinu a rychlost otáčení je taky velice dobrá. 61 stupňů otáčení korby a 52 stupňů otáčení věže. Nicméně to otáčení věže neberme zas až tak v relevanci, protože tento stroj nemá 360 stupňovou turetu. Jak uvidíte v replay a v závěrečných bitvách, tento stroj tu věž vytočí, myslím, do nějakých 35 stupňů na každou stranu. Takže se hra spíš jako takový TDčko. TDčko s polotečnou turetou. Dá se takhle hrát. Můžete ho hrát buď na aktivní spot, k čemu vám výborně slouží camo bonus, dohled a pohyblivost, anebo že stojíte někde opodál, camo bonus vám umožňuje zůstat nespotlý a můžete odstřelovat, protože nějak agresivně se s touto věží hrát nedá. To máte šestkové dělo, bavíme se o tomto povím dělu, 75 mm. Máme 8 ran za minutu, to znamená, že nabíjíme nějakých 7,5 sekundy zhruba, nepamatuju si to přesně. 120 pene na APčku, 170 na APZ, 38 na Hčku, ty Hčka se dají používat. Stroj má hodně nábojů, takže nějaký ty Hčka tam nejsou úplně od věci. 160 alfa, APčko 135 gold, protože goldy po remakeu mechaniky mají menší penetraci, mají menší damage. 3,6,5 přesnost, to dělo není úplně nejpřesnější, ale zase, že by to byla nějaká KV2, to taky ne. Ale výhoda je, že velmi rychle zaměřuje. To dělo váží třeba prostě víc než jednu třetinu, jednu čtvrtinu hmotnosti toho stroje, což je takový vtipný. Bohužel nemá skoro žádnou depresi, protože to dělo prostě není kam sklopit. A elevace. S elevací jsem neměl problém na tomhle týru. S elevací bude problém až od týru 6 a výš. Jelikož o tom ALCčku není nic moc co kecat, protože to je jako prostě primitivní tančík, do kterého se v reálu vešli dva lidi. Byl tam velitel, který byl zároveň střelec a řidič, který byl zároveň i radiooperátor. Tak
je taky tak konstruovaný, vidíte, že je strašně malinký. Takže se jenom kouknu na vybavení. Samozřejmě nabiják, chráněný moduly, protože to je papír a Hčka vám můžou ty moduly poškozovat, optika, zlepšený motor, zlepšený HPčka, zlepšený chování těla, zlepšení oprav modulů a zvýšená doba trvání adrenalinu a opičích kapek. Stroj má 48 kusů munice, podle mě ideální ammo setup je 30, 15 a 3. Zásoby, tady potom standardní palivo. Já jsem si tam dal obě ty paliva a tu horkou kávu. Zvažoval jsem tu ochranu sadu, když jsem to hrál, samozřejmě teď jsme na kontributorském účtu, protože u sebe už mám desítkový baťáky a ty tanky předtím jsem si nenechával. Jenomže když vám dá něco Hčko, tak většinou už vám zbyde tak málo HP, že se to nějak moc nevyplatí. A spotřebím doplňky, klasická dvojkombinace, oprav a adrenalinu, pak samozřejmě kamufláž. Já si myslím, že takovýhle primitivní krátký, no krátký 6-minutový kecání garáže by zatím stačilo a koukli bychom se na ten jeden komentovaný replay a pak nějaký jednu, dvě bitvy. Tak, máme tady ten komentovaný replay, nacházíme se na slepé koleji a já si to rozřížím někam směr mid, kde bych si mohl potenciálně něco naspotit, případně nastřílet nějaký easy damage. Vidíte, že to jsem hodně rychle. Ten tank je opravdu hrozná raketa. Strašně rychle drandí, strašně rychle zrychluje, cukvá 25 za hodinu. Prostě těch 43 koní na tunu se pozná. Jelikož jsem si tady nic nespot, ačkoliv můj dohled není úplně nejhorší, až teďka hecera, který mu dám ránu na auto-aim, tak se rozhodnu, že budu trošku agresivní a minimálně s tím headsetem si budu trošku popovídat. Tahle bitva byla hraná ještě na mém účtu, když jsem expil tu linii, tím pádem to už je něco kolem týdnu zpátky. Tak jsem zabil toho headsetera. Takže tak. Tady jsem zkoušel Hčko do TT28, který se mi dalo stejný damage, jako by dalo APčko. Nevím, jestli to bylo omylem nebo schválně, teďka opět 166. Oni jsou ty Hčka hodně slabí na tomhle stroji, co se týče damageově. Myslím si, že ty APčka mají 160 damage a ty Hčka snad 175, kolik bylo v té, když jsme si ukazovali ty detaily o tom děle, já si to už přesně nepamatuju, takovýhle ty údaje těch low tierů si nepamatuju. Každopádně jsem si tady ukořistil svůj druhý kill a nyní se vydám dál s tímto raketovým broučkem. Vstříc dalšímu dobrodružství v podobě tady té kachny, nebo ne, nebo snad ano, ne, já si ten replay upřím už moc nepamatuju. Rána tady do té 34, bohužel ona má tu 57 mm, která velmi rychle střílí, cinkla mě, nevím kam, no vím kam, mám velký úhly a on nemá dostatečně tlustý tělo, když to řeknu takhle, aby mě overmečnul. Takže já si tady sežru ten třetí kill a už zbývá jenom ta Somua, což je ten v úvozovkách francouzský headster, ta houfnička, která by mě byla schopná vypnout. Naštěstí on tu houfnici nemá, myslím. Ne, on tu houfnici nemá, ta houfnice vypadá jinak. Takže já jsem se mu nalepil krásně na záda. Když se takhle nalepíte na nějaký vysoký tank, tak je možnost, že na vás ten enemák vůbec nesklopí. Nicméně, když si chcete takhle třeba utáčet TDčko, tak to nejde, protože, nebo nejde to tak snadno, protože tu věž nedáte ani do pravýho úhlu a vždycky musíte na něj být jakoby trošku diagonálně, abyste na něj to dělo mohli vůbec dát. Rána do Anka, rychle si zajíždím, zajíždění a celkové píkování s tímhle strojem je ta pohádka. No a teď teda se do mě to Anko naramovalo a nestihl jsem si vyhrát Redleyho. Nicméně to nevadí, mám teda 4 kily, což znamená váleční 2156 damage, high caliber, druhá třída. Tak jo, to byl replay a jdeme na ty dva live. Tak, LCčko replaye, vylepšení, garáž. Tak, zahraju se ještě jak jednu, možná dvě live bitvy. Jdeme rovnou do toho. LCčko jsem upřímně na svém účtu neexpil celý. Víc než polovinu jsem skočil za frička, protože mě to tak hrozně nebavil. Mě přijde strašně nezáživný. Ale vím, že jsou lidi, kteří baví hrozně moc díky té jeho pohyblivosti, ale mě strašně vadí ta
Ta věž. No to bude možná víc než 30, okolo 40 stupňů, ale víte, že prostě víc to nejde. Ale pohyblivost je vážně skvělá. Nabíjím jen teda 7,6, tak jsem se sekl o jednu desetinečku. Deprese takřka žádná. Jo, to je prostě vidět. A máme ztracený chrán, nebo jak se to jmenuje. Já mám leopard. Já možná si do něj tady budu moc dát ránu. Si najdu depresi. Škoda, škoda, škoda. No, ale nebudu to vzdávat. Si najdu trošku agresivněji. Potom co si dám tady ale ránu do té 28, protože to neodolám. Tam už mě něco bere z toho města. To je špatný. Takže si jdu sem dolů. A zkusím tady něco vyčarovat. Bušvágn. Nabiju si adrenalin, protože chci teďka střílet trošku rychleji. Doufám, že mě netrefí. Tak. První kill, teďka zkusím střílet tady tu M8. Tak, zkusím si dát tady druhý kill. Krása. Teď si tady půjdu pohrát s tím leopardem. Zkusím si ho dát na pás. Výborně. Teď můžu nechat spojence, až ho trochu nastřílí. Třetí kill, super. Teďka tady BDR-ko. Já nevím, jaký má děl. Podle mě má to velký děl, který dává za 220. To by bylo nepříjemné od něj dostat. Naštěstí se netrefil. To je teďka hodně pozitivní. Tak. Dojedu si pro toto, dojedu si pro ten... Udělat 49, vlastně ani nemusím, protože on se zastavil. Au. Tak, A32, blbý je, že ona má to velký dělo a může mi docela nepříjemně lobnout. Takže já se na ní teď vykašlu a půjdu si tamhle... Pojedu si zabít tamhle tu T28. Kterou bych si možná mohl probít teoreticky hečkem. Bohužel ne. A ještě jsem dostal nepříjemně od toho BDR-ka. Ajajajajaj, to je špatný, to je špatný. Tak, dobrý. Naštěstí jsem to přežil. Teď si zkusím velmi rychle dojet pro tu A32, aniž by mě to BDR-ko stihlo trefit. Hodím si radši adrenalin. A vidíte, že teďka mám hrozný problém s tím i... S tou věží. Tak, a jsme poslední dva. Nechám tu AT2 trošku se taky zapojit, zkusím ještě rychle ujet a zkusím to zahrát na to ATčko. Tak. Jeden kill, teda jedna rána. Druhá rána. Upřímně teďka, jelikož mám 6 killů, tak nemám, nechci úplně střílet, protože chci zkusit rasejný AI. Ještě, já si klidně ještě počkám na tu jednu ránu, to problém vůbec nedělá. Shit, no tak to je teďka špatný. Nice, takže prostě rasejný AI, takhle v živým replay, to jsem fakt nečekal. Já si myslím, že moc pěkná bitva, dokonce emečko, rasejný AI, krása. To jo, Tak to mě těší, to mě fakt těší. Tak jo, tak nahodíme ještě jednu bitvu. A to byla dokonce moje první bitva na tom LCčku, na kontributorském účtu. Tak to fakt potěší. Tak jo, tak dáme ještě jednu bitvu teda. Wow, to jsem fakt nečekal. Tak vidíte, že i teda na to, jak jsem ten tank v úzovkách hejtil na začátku, tak se mi povedla naprostá oxymoronní bitva. Jsem fakt nečekal. Tak, druhá bitva. Mít věž, tak si najedu jakoby tamhle na ten balkónek. Kam si možná najedu tak jako tak. A jelikož jsem hodně nízký, tak zkusím nedostávat někde i odtamtať. Protože jsem jenom tak najedu v klidu. Tak
dám ráno jejich LCčku. Máme poškozený pás. Au. Premiový headster. Mi řekl, že takhle teda ne. Teď jsem se tady málo zabil ten šutr. Tohle je asi blbý, tohle je asi hodně blbý. Mě chtějí. Au. To nebylo vůbec příjemný. Ideálně, abych si to LCčko trackl, co se mi bohužel nepovedlo. Teď mi strašně mi ublížilo to, že nemám tu věž otočnou, protože jsem tam mohl dát ránu do toho LCčka. Kdybych měl otočnou věž, takhle jsem bohužel nemohl. Tak si dám tady aspoň nějaký rány do BDRka. Problém je utáčet ty tanky s tímhletím, s tou takovou věží nevěží, protože nemůžu prostě... Nejsem dostatečně flexibilní kvůli tomu. Nic, každopádně si tady zabiju to Hetzera. No zabiju se, že ne. Dobrý, já jsem se trochu poškodil. Není žádná tragédie. Tak. Budu tady spolíhat, že ta T-34 nějakým způsobem za mě potraduje. Zkusím Hčko, povedlo se mi. Blbý je, že tady teďka najelo to druhý LCčko. A to první ještě furt žije, boha jeho. Tak. Super. T-34 by byl fajn, kdyby teďka dal ránu. Teď jsem mysnul, to byla chyba, to byla velká chyba. Teď buď se mi to povede, nebo ne. Škoda. Já jsem chtěl dát ránu a pak to přesně takhle rychle uje. Vidíte, že ten tančík je strašná raketa. Je, se strašně rychle rozjíždí a všechno. Ale mě prostě moc nesedělo. Právě kvůli té věži. Počkám tady na pomoc spojenců. Náš pan to právě cinknul to LCčko. Nevím, jak se mu to povedlo. Tak na auto-aim, hezky ráno do LCčka. On je teď na pásu a nemá otočnou věž, takže mi to pomůže. Nechám panstra ho zabít a ještě si tam zkusím bojet pro jednu ránu do toho Hetzera. Myslím si, že se mi nepovede, můžu zkusit Hčko, Hčko už nemám, takže jenom APčko. Opět, já si myslím, že je celku fajn bitva. No co, povedená. Koukneme hnedka na staty. 16 damage, opět high caliber. Tak jo, tak já doufám, že se vám tato recenze líbila na tento stroj. V příští recenzi se teda podíváme na 12 tunku a já se na vás budu těšit opět u dalšího videa. Můžete mi dát like pod toto video, dát odběr na můj kanál, aby vám neunikly právě další recenze na, pardon, na francouzský lighty a případně nějaký další videa. Ještě jednou moc děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.